Krásný den. Krásný den, já zdravím. Se nám to povedlo krásně. No, vyšlo nám to. Počkáme ještě chvilku, až se přihlásí postupně. Tak já bych zatím, Lení, děkuju moc, že jste si našla čas a že jste přijala pozvání. Já jenom pro ty, kteří neví, tak Lenka Ptáčínková je naturopatka, věnuje se psychosomatice, ženství, funkční medicíně a výživě. A my vlastně, když jsem tehdy jeden ze svých postů, které jsem dávala, týkaly se cesty nebo toho, jak se zamilovat sama do sebe, mojí vlastní jako cesty, toho, jak jsem to dělala předtím a nikam to moc nevedlo a jak jsem to začala dělat nově, tak Lenka byla jedna z prvních, která mi na to vlastně reagovala a říkala, že je to návod pro její klienty, kteří se často ptají, jak to udělat, jak se do sebe zamilovat. Proto jsme dnešní stream, a já jsem za to moc ráda, nazvali Cesta k sobě. Protože každý tu cestu máme jinou, odlišnou, individuální, protože každý jsme jiný, každému nám vyhovuje úplně něco jako jiného, každému to trvá jinak dlouho, v jiné části života. A všechny tady ty věci na začátku se všichni narodíme jako úplně čisté jako bytosti, kteří se máme rádi. A pak se někdy možná trošku ztratíme během toho života. A ta cesta k sobě je ten návrat, jak se zase mít rád. Máme tady spoustu ohlasů, který zdraví vás, Lení. Já taky tak. Všechny moc zdravím a moc Vendulko, děkuju za pozvání a i za otevření tohohle tématu. Protože, jak říkáš, ona to je cesta a je to cesta individuální a je pro každýho jiná. Proto nefungují často ty obecné pravidla všem, protože já říkám, kolik je lidí, tolik je nějakých pravidel, terapii, teorií. Takže tím, že my jsme individuální, tak musíme hledat tu svoji cestu a ta cesta je i o tom, že se inspirujeme od ostatních. Já mám ráda, když třeba tam je nějaký trošku ten cíl, ale ta cesta je to gro. Ta cesta je to hlavní, protože ta někdy odbočí, někdy jdem do kopce, někdy z kopce. A na tu cestu je často dobrý si třeba vybrat průvodce nebo někoho, kdo vás podrží. Někdy to může být někdo v rodině, může to být třeba partner, nebo to může být kamarádka, anebo třeba právě za mnou chodili ženy, abychom vykročili do té cesty. No, já jsem to tehdy popisovala v tom svém příběhu a je fajn to tady znovu jako říct vlastně. A někdy jsem tady i Peťku viděla, což je moje nejlepší kamarádka a ta mi tehdy řekla ještě 4 roky zpátky, abych se zamilovala sama do sebe a vykašlala se na to zamilování se do těch mužů a potom vlastně, až budu přetékat tou láskou zevnitř, tak přijde i ta láska jako zvenčí. A pak byla i takovou tou mojí průvodkyní, protože jsme vzájemně průvodkyní toho, tak byla i průvodkyní potom té mojí cesty. A já si myslím, že tam je hrozně jako důležité nejenom i toho průvodce, ale když jsem dneska nad tím přemýšlela, tak a to myslím, že se stalo tím, jak ona mi řekla, abych se zamilovala sama do sebe, aby jsme převzali tu zodpovědnost my sami, jako za tu svoji jako lásku vnitřní. Nikdo jiný není jako povinný nás jako dělat šťastnými a nás jako milovat. To je pravda. A zároveň i ta cesta k sobě, já se na to koukám jako na zrcadlení. Pokud já nemám srovnaný sama v sobě ty hodnoty, tu nějakou sebelásku, i když to dneska už zní jako kliše, ale je to nějaký pocit sám k sobě. Možná to teď trošku vypadlo. Instagram se ukazoval nějaký grafy, ale dobrý. Takže si myslím, že to, co vyzařujeme zevnitř, jde ven. My se můžeme upravit, namakeupovat, ale pokud to vnitřně necítíme, tak se to k nám odráží. A zároveň, co já si myslím, že je i důležitý, jak se říká, fake it till you make it. Pokud ještě nemám tu sebelásku na nějaký vysoké hodnotě hranici, tak já můžu už nějak začít. Můžu to podporovat zvenčí, což je někdy právě jednodušší pro ty ženy,
protože ta cesta dovnitř, do hloubky je často bolavá a trvá. Tam, když se otevře téma, tak to téma má nějaký konsekvence. Otevře se téma, je to velice bolestivý. Otevře se třeba z minulosti něco, ať s rodinou, s přáteli. Teď ta žena to ucítí, teď se to otevře a vlastně je to jako cibule, odlupuje se to. Nějakou dobu trvá, než se zase ta žena stabilizuje a než se to integruje. A tyhle ty tři části je důležitý, aby ta každá žena měla zvědoměný. Otevřu jedno téma a pauza. Stop, pauza, já čekám, protože teď toho vylejzá hodně. Já to musím integrovat. Ve chvíli, kdy jsem tohle téma integrovala, můžu jít dál. A to třeba já jsem hodně ctila ve své ordinaci a ctím to doteď, že pokud se ženám otevře nějaké jedno téma, tak musíme jít krok po kroku. A vysvětluju jim, že to bude mít jako nějaký růst, že třeba ta žena bude pak nadšená, pak to bude mít propad a pak půjdeme zase nahoru. Jo? Když třeba zpracuje jedno to téma, tak ona si řekne, jo, super, je to skvělý. A máme tu cibuli. Jde dolů. Takže já vždycky říkám, důležitý je kotvení. A co je pro mě kotvení? Kotvení je, že ta žena jde takhle hezky nahoru, tady ten průvodce nebo i kamarádka řekne, hele, stojíme, teď si všechno, co ses naučila, je potřeba stabilizovat. A já jsem svý klienty učila to, že bude lehkej třeba propad, že to je úplně normální. Dneska už i třeba z hormonálního hlediska před menstruací, v menstruaci, každý měsíc je ten trošičku propad. Ale tím, že my jsme to zastabilizovali, tak ten propad je trošku a zase po tom propadu se dostaneme vejš. Takže to vypadá tak jako kopeček, který jde. Protože mě se často stávalo, že ty klienti přišli a než přišli ke mně, tak udělali wow, život, něco super a pak wow a obrovský propad. A tohle vnímám jako důležitý postupný kroky. A každé ženě to je jako jinak příjemný, je to individuální. Možná i vy třeba můžete pozdílet, co třeba byly vaše první kroky. Jak jsme děkuji, to já jsem chtěla vyzvat divačky, aby vlastně řekli, jak oni pracují na té svojí cestě k sobě. Co jsou ty věci, co se jako osvědčili, co ví, že bylo to ono, co tomu pomohlo a co naopak už jako nechtějí dělat. Určitě. Ale v čím nejvíce k vám chodí vaši klienti v rámci tady té cesty k sobě nebo té sebelásky? Já jsem se za těch 5 let praxe už hodně vyprofilovala k takovým ženským tématu. Neznamená, že ke mně nechodí muži, chodí, ale chodí se ke mně ženy s ženskými věcmi. Začíná to jako od té štítní žlázy a končí to u té gynekologie, kde vlastně ke mně chodí ženy s myomama, cystama, nepravidelnou menstruací, bolestivou menstruací, neplodností, s autoimunitou štítní žlázy a s těma věcma. A ono to všechno se sebou obrovsky souvisí. Samozřejmě tam řeším i mikrobiom, střeva, zdraví, byliny, stravu. Hodně se právě věnuji i ty psychosomatice. A v tomhle tématu toho ženství já jsem ucítila, že to není jenom o té hmotě. Když řeknu hmota, strava, doplňky, byliny. Já jsem tam cítila, že tam jako najednou jsou limity. Že ty ženy potřebují něco víc. A mě to fascinovalo, mě to bavilo a začala jsem se o to víc zajímat. Takže jsem začala studovat psychosomatiku, cykličnost, ženské rituály, ženské tance, ženské setkání a tam najednou jsem navnímala to gro. A zjistila jsem, že ty ženy často mají ty nemoci nebo ty problémy z nějaké příčiny. Často právě z té nějaké nesebelásky, nesebehodnoty, na potlačování sebe. Jo, je tam toho hodně. Toho, že nežijou svůj sen. Toho, že se přepracovává. Já jsem vlastně v ordinaci měla absolutně přepracované ženy. A bylo to jedno, jestli jsou to maminky na mateřský, nebo studentky, jo, ke mně chodily už i studentky přepracované. Nebo prostě manažerky, ženy, nebo paní v obchodě. Vlastně všechny měly jeden stejný znak a to byla prostě přepracovanost, únava, rozhozený hormony, cyklus menstruační. Takže takové naše velké ženské téma. Hodně mužské energie, výkon. Tak já si taky myslím, že zaprvé a děkuju, že to říkáte. Ta mužská energie určitě zase myslím, že je obrovský jako tlak poslední doby.
Ale tak je to toho a díky tomu, že ty ženy si to už jako za nás jako odžily a ta doba se jako posouvá v 70. 80. letech, to takhle nebylo. Ty ženy neměly na sebe čas. Já myslím, že nejvíce tady ty tehdejší maminky, teď už prostě třeba babičky, nejvíce měly, prostě byly nemocní, byly vyhořelé, byly ještě do poslední chvíle, co oni skoro měli rakovinu, se starali všechny o ty ostatní a sebe měli na posledním místě. A pak to pramení tady v ty věci, které nás začnou jako bujet. Naštěstí děkujeme té generaci, že už to odpracovala za nás. No, ona nám ukázala, že to vlastně není dobrá cesta. Je to generace vlastně našich maminek a babiček, který se absolutně odevzdali. Mělo to podle mě souvislost i s tím komunistickým režimem, který byl drsnej, tvrdej, měli málo informací, málo kdo z nich se dostal do nějaký přirozenosti informací, mohl vyčnívat. Tady se tohleto všechno se okamžitě potlačovalo. A já to vidím i dnes, že tyto ženy jsou v neustálém potlačení, v bolestech a že pro ně je lepší si vzít ten lék, protože to je jednodušší, protože oni si vezmou lék na bolest a fungují dál. Ale už je mnoho žen, které právě pochopili, že to jde jinak. Ale v téhle generaci je to takový nejnáročnější. Jak jste říkala, oni to prostě odpracovali za nás. Oni nám teď nastavili to zrcadlo, že si my si můžeme říct, ne, tak takhle to už nechcem. Chceme žít hezký život, prostě po 50, 60 a dál. Jo, nemusíme jako úplně odpadnout, takže budeme čekat jako na operace a na léky. Jak to vlastně jako změnit? To, co jste popsala, to, co bylo a už jako nechceme. Tak jak to jako změnit? Já svý klientky učím jít k tomu ženství. Já jim říkám, já si jich ptám, co to pro ně je. Často se mi stane, že ty ženy vlastně neví. Jo, že, no tak menstruuju, jsem žena, mám vlasy, upravuju se a já jdu do té hloubky. Tak co to je? Co to je, jsem žena? Vždyť je to velký právo, vždyť je to něco obrovsky silného. Já je učím si stoupnout do té síly, že jsem žena a mám nějaké benefity. Že mám něco jiného než muž. A že i bych takhle měla vypadat jak vnějšky, tak vnitřně. Že ať mám mužskou energii v sobě, ženskou, vnitřní muž, vnitřní žena, je tam i vnitřní dítě, tak já o nich musím vědět. A já se jich ptám, co u nich dominuje. A často se vlastně dostaneme do toho, že tam dominuje ta mužská energie, to znamená ten výkon práce, všechno obstarat. A ta ženská, ta jemná, kdy si chci odpočinout, kdy mám čas právě pro sebe, tak je často potlačená. Některé ženy se stydějí za to, že mají být upravený, nebo že mají, můžou mít na masáž, že mají chvíli pro sebe. Protože už na to nejsou zvyklí. Jenom jako vypnout. Jo, nejsou zvyklí nosit šaty, sukně, nejsou zvyklí třeba rtěnku. Já třeba začínám s mýma klientkama, který přijdou většinou takhle s culíkem, rifle, nějakou hezkou košili, značková kabelka, jo, jako takový pěkný jako čupr babky, jako ženy. A ty tam jako seděj a já si ptám na tyhle věci a oni jsou úplně ztracený. Všechno je bolí. Votojíkaj mají nadváhu nebo mají bolestivou menstruaci, nespí. Takže já s nima vyřeším ty základní věci. Aby pravidelně jedli, aby pili vodu, aby spali, aby vnímali fázi cykličnosti, to znamená, že v nějaký té fázi ta žena je dynamická, má hodně energie a v nějaký fázi je v útlumu. A když je v útlumu, tak musí nabírat energii. A vedu je do toho, aby si užívali tu ženskost. A stalo se mi, že hodně žen, co začalo nosit sukni, nebo už jen tu rtěnku, tak byly úplně jiný. Po třech vlastně měsících přišly bezbolestní menstruace, vlastně cítili se dobře, některým se jako sladil doma vztah, některým naopak třeba vztah skončil a začal novej. Takže to o takový jako celkový proměně. A co si myslím, že je důležitý, je krásno pro nás ženy. Ono to je takový opojmějivý, že mít krásno v sobě a mít krásno venku. A pro mě to znamená, když začnu tím venkem, znamená to, že já mám krásno tam, kde bydlím. A mně přijde, že to je obrovský proces žít v tom krásnu a v té čistotě. Já můžu mluvit za sama za sebe, jsem na mateřský, maminka rok a 8měsíčního syna, a je to jako náročný udržet to krásno, abych se tam cítila dobře. Udržet tu šatnu,
uklizenou nebo skříň a srovnat to. A já, je to můj teď třeba taková výzva opravdu se dostat k tomu, že to bude všude čistý tak, jak já to cítím a tak, jak já se to představuju. A myslím si, že pro nás ženy je tohle krásno důležitý, to okolo nás. Druhý krásno je tak, jak vypadáme. Protože jsou ženy, které se třeba i nemalujou, jsou úplně přirozený a jsou absolutně nádherný. Pak jsou ženy, které se namalujou a zase jsou nádherný. Jo, mluvím schválně o těch extrémech, protože ty jsou nejvíc vidět. A pak mezi tím je plno takového balastu. A my potřebujeme jako klidně tam nebo tam, to je jedno, ale jít do té svý jako krásy. To znamená, že když něco mám, tak mi záleží na tom, že se cítím dobře, tak si umeju hlavu, upravím se, dám si tu rtěnku. Jo? Neznamená to, že musím mít umělý řasy nebo něco, ale jsou ženy, které to potřebují, které si tu sebehodnotu tímhle zvedají. A je to taky v pořádku. Ale myslím si, že je obrovsky důležitý i myslet na tohle. Protože já si všímám toho, že žena, když se neupravuje, tak často je to o tom, že nemá už energii, nemá chuť a už jí to za to nestojí. A já si snažím vysvětlit, že to za to stojí. Jo, že třeba teď máme online rozhovor a já jsem si dala voňavku. No pro koho? No pro sebe, protože nikdo jiný oni neví, jo? A to byl jen takový moment, kdy jsem si to dala pro sebe. Nebo jsou to i šperky, amulety, oblečení, kdy já jsem si to, jednou jsem šla přednášet takovou náročnou přednášku a cítila jsem od rána, že to bude jiný. Nevěděla jsem proč. Dvakrát jsem se převlíkla, vzala jsem si takový zvonový kalhoty, na krk amulet a do ruky bachovky. Nikdy jsem to v životě tohle neudělala. A po cestě jsem si dávala bachovky. Jsem říkala, asi to tak má být. Já už se snažím poslouchat ten svůj vnitřní hlas. No, přišla jsem na tu přednášku, všechno krásný. A najednou jsem si všimla, že tam v obecenstvu jsou hodně významní lidi, hodně vzdělaní a že vlastně se na mě šli podívat. Že šli zjistit, jako na jaký jsem úrovni. A já v tu chvíli jsem musela zachovat absolutní vnitřní klid. A pak, když jsem se zpětně na to podívala, tak už jsem pochopila, proč jsem se energeticky oblíkla do té své síly. Proč mě to oblečení tak podrželo. Jo, protože já jsem nemusela řešit, jak vypadají moje vlasy, nemusela jsem řešit, jestli nemám nálkovaný nechty, nemusela jsem se řešit to vnější a já jsem se tím podpořila. Proto si myslím, že na třeba důležitý věci, důležitý setkání, tohle je zásadní. Mít na sobě to, co mi dělá dobře. A znát se. No a pak je to jít dovnitř. A to je třeba nějaký techniky, třeba i dechání, uzemnění se. Jo, já když cítím, že třeba vylítávám, tak i třeba v rámci nějakých náročných konzultací, přednášek nebo rozhovoru, tak já se jako dechem sklidňuju. Sklidňuju se i jako, že se představuju, že se zakořenuju. Už jenom tahle představa vlastně pomůže k tomu, aby mi to jako nelítalo. A to si myslím, že je důležitý. A důležitá je ta cesta k sobě znát se. Já jsem se na tu cestu dala dávno už, protože mě před nějakých má 10-15 lety, protože mi to prostě přitáhlo a je to nějaká moje podstata. A největší cesta pak byla, já jsem začala po střední škole, pak jsem šla na vysokou, dvě vysoký vlastně, s tou školou klinické naturopatie. Tam jsem měla jako takovou spíš pauzu toho, z toho seberozvoje a pak ve chvíli, kdy jsem šla na kliniku Endela, na tu sebepráci a na tu praxi, tak jsem obrovsky začala na sobě pracovat, protože to bylo ruku v ruce s tím, co já jsem jako dělala. A tam jsem měla jedno velký téma a to bylo, že já potřebuju znát sama sebe, potřebuju sebe vyčistit. Protože vím, že jednou potkám toho svého muže a budeme mít děti. A pro mě bylo důležité nepředat dítěti dál nějaký ty kameny, ty prostě tady nálože v tom baťohu, který tam jsou. A to byla moje velká motivace a proto jsem se začala věnovat i psychosomatice a seberozvoji. A musím říct, že to nebylo vždycky jednoduché. Musím říct, že každá žena, každý muž, kdo se na to dá, tak já před nima smekám. Protože byly chvíle, kdy jsem přijela domů a byla jsem úplně rozsekaná. Kdy moje nějaké přesvědčení, moje nějaké zvyky nebo nějaká i identita najednou nebyla. Jsem vůbec nevěděla, kdo jsem, jak jsem. A musela jsem se postupně začít skládat. A to pro mě bylo důležité. A já jsem tam měla tu vizi, že přijde to dítě a když já mám tohle všechno v sobě, tak ať má co nejčistší ten začátek.
A tím, jak já jsem na sobě pracovala, tak ty moje klientky šly se mnou. Protože čím víc já jsem měla poznání, tím víc jsem to otvírala, tím víc mi přišlo žen, který to cítili stejně. Takže čím já jsem toho víc prošla, tím jsem mohla nabídnout těm ženám. Já teď vlastně funguji stále tak, že ženám nabízím, že je navnímám a kouknu se, co tam mají, ptám se. A některá potřebuje řešit sexualitu, některá potřebuje řešit vztahy, jiná zase stravu, třetí zase byliny, homeopatie. A proto zkoušíme, proto říkám, že často ke mně třeba přišly ženy a řekly mi, já jsem už zkusila čínskou medicínu a tady ty věci a nepomohly mi to. A já jsem je vyslechla, nebo mi řekla o hodně terapiích. A já jsem jim řekla, ono to pomohlo. Díky tomu jste tady a teď. Ono to vždycky pomůže. Ale někdy je ta fáze toho doklepnutí. A já si i myslím, že jako terapeuti bychom měli mít nějakou solidaritu k sobě a úctu. Já nehodnotím terapeuta a ani žádnou techniku, pokud tam nevidím zásadní pochybení nebo nějaký zneužití, o tom nemluvím. Ale vždycky respektuju cestu každého terapeuta i každého klienta. A tomu klientovi se snažím ukázat, co tam bylo dobrý. Stabilizovat si ho, aby jsme viděli, kde je, ukotvit, to je obrovsky jako důležitý, ukotvit se a pak jít tou cestou dál. No a důležité jsou změny. Já jsem těm mým klientkám říkala, že bez změn to nepůjde. A to si myslím, že je hodně důležitý, že mnoho lidí si vyposlechne ty věci, má to rádo, ale nedělají změny. Takže já jsem jim vždycky na začátku řekla, že jsem přísná a že budeme dělat změny. A jako jsou to úžasné proměny. Úžasný. Doteď. Já třeba, když jsem můžu mluvit dál, mluvím docela dlouho. Jasně, jasně. Když jsem šla třeba na cestu toho mateřství nebo vědomího početí, tak jsem měla vlastně v ordinaci ženy, které chtěly vědomě počít, takže jsem to s nima sdílela. Ne, že jsem jim říkala, že chci vědomě počít, ale předávala jsem jim ty zkušenosti. A jo, zdravím funkčního lékaře Honzu Vojáčka. Tak mám radost, že ses připojil. Tak jsem vlastně s tím mým cyklem vedla i ty ženy. A já už jsem měla to bříško, byla jsem stále v ordinaci a ty ženy procházel tím ženstvím. Já dodneska vzpomínám na ty ženy, které přišly a řekly, nechci dítě, mám hroznýho partnera, nesnáším svoji práci, jsem každý měsíc nemocná. A nejdřív jsme vyřešili akutní problém, to je nemoc, jo, aby ta žena se cítila dobře. Pak jsme rovnali cykličnost, pak jsme se začali koukat na to, proč je nespokojená v práci, co potřebuje a jak je to s tím partnerem, co jí tam vadí. A mám mnoho žen, které dneska jsou vdaný se stejným partnerem, ty od těch, kterých mluvím. Některé už porodili, mají miminko, další jsou těhotné. Jako obrovský proměny. Já se vždycky jenom ptám na dvě věci u partnera. Jestli to je kvalitní materiál nebo nekvalitní. Jestli je dobrý nebo ne. Pokud ne, tak se už nemáme o čem bavit. Ale pokud ta žena mi tam pak, no ale on tohle, on je vlastně skvělý a to, tak s tím pracujem. Ale jsou to jenom dvě možnosti. Buď ano, nebo ne. Takže je to takový všeobecný, ale... Ale vy jste vlastně zmínila, Lení, ta změna, že bez té změny se ty věci nedějí. Ale co když k té změně je obrovský blok, strach, jo, i opustit partnera, nebo vlastně přijít jinému, nebo být chvilku sama. To je obrovská jako změna, kde... Jak se, já třeba jsem to dělala tak a radím to, i dneska jsem to radila své paní, co se jako obrátila, jsem to vždycky dělala tak, že jsem se zeptala sama sebe opravdu jako upřímně, to je duše vevnitř, nebo to, s kým si povídáte uvnitř sebe. Kdyby si se nebála, to by si skutečně udělala. A to jsem si vždycky napsala. A třeba to byla ta otázka jako na to partnerství. A to jsem si napsala a většinou tam třeba bylo odešla bych, nebo zůstala, nebo cokoliv. A nechala jsem to chvilku na sebe působit, nechala jsem to tam být. A už od toho nemůžete utéct, už to tam je, už to víte. Víte, co máte jako udělat. A cokoliv jiného pak děláte, tak je vlastně útěk od toho rozhodnutí, od té změny, od toho samotného. Ale co když někdy ten strach je fakt silnější, existenční záležitosti, spoustu žen zůstává, protože ví, že by se třeba nedokázali, nebo nevěří sami sobě a spoustu dalších věcí. Co tam? Jak s tím pracovat? Nebo jak s tím pracujete vy?
Ohledně partnera, pokud ta žena nemá ještě děti, tak první je, že já se ptám, dokážete si představit, že s tímhle mužem máte děti? Když ano, tak se s tím nějak pracuje a když ne, tak to není muž pro život. To je pro mě zásadní otázka. Já jsem se s ní vždycky řídila a když byla krize a já jsem cítila, že tohle, že to není muž, s kterým bych chtěla dítě, tak to byla pro mě odpověď. To, co já řeším s mýma klientkama, aby byli zazdrojováni. Já nikdy je nevedu k tomu, aby dělali radikální změny, aby dneska odešli. Tam právě přicházejí ty propady, tam přicházejí ty strachy. To, co já po nich chci, že aby si vybudovali finanční nezávislost. To znamená, že začnou šetřit, začnou se dívat třeba po novém bydlení, zeptají se i kamarádky. Jo, řeším tam finance, bydlení, vztahy, kdo jim třeba pomůže, kdo je podrží. A máme na to osu třeba měsíc, 3 až půl roku. Někdy je opravdu náročný. Někdy jsem třeba řešila s klientkama nebo klientama finanční vyrovnání. Takže jsem jim řekla, všechno to musí být oficiální. Takže třeba i právníka, že museli oslovit, jo? Když tam byly majetkové věci. A vždycky je vedu, musíte to dotáhnout do konce. Je cesta, cíl a je potřeba tam dojít. Ale k tomu, abych tam došla, musím mít zdroje. Ta žena třeba, jsme vychytali perfektně stravu, spánek a doplňky s bylinama. Aby měla třeba adaptogeny, ashwagandu na stres, jo? Aby to zvládala. Aby měla třeba magnézium na večer na uvolnění. Aby měla vitamin C, aby měla antioxidanty. Aby věděla třeba i v který fázi cyklu jí to půjde líp a v který hůř, v který rozhodně nemá třeba s tím mužem něco řešit. Ale udělat si ty zdroje. Protože když to udělá člověk random, tak je to zase ten propad, jo? Že rychlá energie nahoru, velký pád dolů. Takže pro mě je důležitý, aby ty ženy vnímaly sami sebe, pokládaly, jak říkáte, pokládaly si ty otázky, ale tu cestu si připravily. Tady já je jako vedu i do té mužské energie a říkám jim, tady teď je potřeba 1, 2, 3. Tady vy chcete bojovat, to znamená tohle, tohle, tohle. Jo, i na těch seminářích těm, že nám to zvědomuju, že jdou do téhle energie a že to jako bude drsný a že pokud nebudou mít brnění, pokud nebudou mít prostě dostatek nějaký potravy, něco s čím budou bojovat, tak to bude náročný. A ještě lepší cesta je, když je to vědomí a když se můžou domluvit ty dva. Jo, že jsou i páry, které už zjistili, že jako nemůžou spolu dál. Tak to jako i dokážou na té úrovni vědomí komunikační jako vyřešit. Ale není to tak častý, proto říkám spíš o té druhé nějaké části. Nebo když už jenom žena si chce udělat třeba čas na sebe, tak zase musí strategicky všechno připravit. To jsou pro nás mužské hodnoty, mužská energie. Takže vědomě si do toho stoupnout, že musí plánovat, že musí třeba to všechno vybalancovat, že musí předat zodpovědnost třeba doma manželovi. Nebo poprosit babičku, nebo zařídit si chůvu, nebo uklízečku. No a to chce trošku plánovat, trošku nad tím přemýšlet. A pak se uvolní do toho, jo? Pak je druhá fáze, ta ženská. Já si to zadám a pak nechám to, aby to ke mně přišlo. Skrz kamarádku, která mi poradí, skrz někoho, koho já si přitáhnu, kdo mi řekne, hele, tady ta informace, tahle ta masáž, tahle terapeutka je skvělá, dojdi tam. Tak už tam jdu, protože vím, že to je můj záměr, moje cesta a je potřeba to poslouchat. Jo, dlouho třeba hledám uklízečku a najednou mi někdo říká, hele, já mám super uklízečku. Tak se zeptám. Někdo mi říká o chůvě, tak já se navnímám a zjistím, jestli to je ono. A zpracovávám si u toho, co přijde za otázky. Nechci chůvu, proč? Mám strach, že nejsem dost dobrá máma, mám strach, že mě budou pomlouvat, mám strach, že se někomu nebudu líbit. Další je uklízečka, takže se o mě budou myslet, že jsem bordelář, budu muset za to platit, nebudu to všechno stíhat, takže nebudu ta super dokonalá, perfektní. Jo, a tohle to pod tím je. Takže my si vždycky musíme zpracovat to, co je pod tím. Zvědomit si to, jak přesně, jak jste říkala, nádherně, třeba si to vypsat, to je jedna z technik. Napíšu si to, vypíšu si to. Někdo se jde projít, někomu funguje plavání, chůze, manuální práce
a někdo zase to se píše a někdo se třeba úplně sklidní, to obdivu, když mám kamarádku, která říká, já si dneska zamedituju a prostě se sklidní a přijde jí to, anebo jí to přijde do snu, jo, že pracuje se sny, to je taky úžasná věc. Ono vlastně to, co k nám jako patří, tak nám přijde tak nebo tak. Není možná, aby nás to jako minulo. A když budeme i to vnitřně jenom na to myslet, nemusíme to vyslovit, tak nám budou ty věci chodit, jak jste říkala, uklízečka, kůva a tak. Ale tady u těch věcí, které vy jste vlastně jmenovala, tak jako krásné, každý řeší vlastně to stejné, tady ty námitky toho typu. Takže vlastně jako jsem špatná, když jako budu mít chůvu, nebo teda jsem bordelářka, že potřebuju někoho, kdo mi tady bude uklízet. Ale já si vždycky říkám, fakt je to moje, jako, fakt je to moje. Jsou to moje slova, já si to myslím, jsou to moje jako nějaké představy, anebo to ke mně přišlo, odkud to jako přišlo. A když to není moje, tak to jako vrátím. Protože často nejsou naše ty věci, které dostáváme a tady nějaké domněnky. Jsou to často vzorce přejaté. A je to přesně z té doby, kdy se nesmělo jako vybočovat. My jsme ta generace rodičů, kteří jako chůvu měli jenom vyvolený, uklízečku, o té se skoro nemluvilo, já neznám z mým dětství, že by někdo měl někdy uklízečku, jo. Takže i tohle tam je. A pak je tam druhá věc a to je, kam chci já dávat svoji energii. Chci svoji energii opravdu dělat pokaždý na obrovský úklid, anebo ho chci udržovat, jo, to je to normální, to krásno udržování, ale přenechám někomu, dám mu tu energii, jakože prosím, udělej to pro mě, zaplatím mu za to a je to výměna energie. Ten člověk je spokojený, já jsem spokojená a já můžu svůj čas věnovat kam chci. Jestli nějakému projektu, nebo přátelům, nebo rodině, nebo svým zdravím. Jo, že to je takový nový myšlení tomu. Já hodně se, moje takový gro a věta je, to mám z rodiny, dej bude ti dáno, přej bude ti přáno. A tím se absolutně řídím. A teď mi tam teda přišla takový oslý mustek, jedna myšlenka od klientky. Přišla mi jako mladá, krásná žena a říkala mi, že má problém se svojí tchýní. Tak jsme to rozebírali a já jsem se ptala na to, jak to vypadá, když tam přijede k ním domů. A ona, no prostě přijedem a po nějaký době ta tchýně už je naštvaná. Jo? A ona ji nazvala moje tchýně kráva. Já to miluju, protože mně to přijde úplně ideální jako vysvětlení. A já jsem jí vyslechla a řekla jsem jí, no a co pro to děláte vy? Ona na mě tak jako koukla, no tak my tam přece přijedeme. A já říkám, dobře, tak se na to pojďme kouknout z ženského hlediska. Přijedete na celý víkend. Máte tam all inclusive, od jídla po skoro program, po čistý povlečení, o tom, že odjedou a nemusí nic. A já jsem se ptala, dobře, a tak vy tam vaříte? Ne. Vy tam pak, a když odjíždíte, sundáváte aspoň peřiny? Ne. Uklízíte? Ne. A říkám, no a třeba aspoň něco přinesete? No ne. A tyhle aha momenty, kdy ta žena najednou, a říkám, tak jo, tak začneme. Když se jede na návštěvu, vozí se vždycky dar. Co je dar? Dar je to, že si tě hluboce vážím, že si vážím toho, že mi byť přineseš jenom vodu a dáš mi svůj prostor, že si tady můžu sednout. Takže je vždycky dar. Ženy milujou květiny. Nějakou dobrotu klidně. Co vždycky ženě já, jako já žena ženě můžu, pomůžu po každém jídle, po každé kávě. Neskončím u nabídky, já se opravdu zvednu a když té ženě to nevadí a nezasahuju jí do toho, tam je hodně důležité navnímat, kde ona má ty hranice, tak já jí to jim podám. Jenom některé ženě stačí jenom to, že přinesu květinu a nabídnu. A třeba za další a další návštěvu teprv pomáhám. A my jsme s tou klientkou vlastně došli k tomu, že přivezli dárek a přijela. Říkám, tak co tchyně? No jako lepší, lepší. No pak to dopadlo tak, že přijela za nějaký půl rok, jsem se ptala, protože jsem na to zapomněla, tak co tchyně? No ta je úžasná, já ji tak zbožňuju. A říkám, jo, to je ta samá jako paní? No a říkám, no a jak to teď probíhá? No my přijedeme, už se na sebe těšíme, já ji přivezu to kafíčko, nějaký dobrůdky, hned si to dáme, ona upeče koláč kvůli nám, jakože přijedeme. No pak jako jí pomůžu s obědem, nebo ho pomůžu sklidit. No a když odjíždíme, tak sundám prádlo, sklidím to tam a jedem. A říkám, aha, tak to je velký rozdíl. A ona, A to je to, ten aha moment, to je to jako navnímáme se žena na ženu. To je ten respekt, to je ta úcta. To je to děkuji.
To mi přijde, že se někdy ztrácí, kdekoliv, i mezi přáteli. Jo, furt na to myslet. I když jdu na návštěvu, tak já se snažím z návštěvy neodcházet, aby té ženě tam to zůstalo. Protože já jako žena vím, co to je, když mi odejde návštěva, věnuju se jí, obskakuju jí a pak to tam vybuchne. Takže tohle to je taková ženská solidarita, kterou bychom měli pěstovat. I přesto, že každá ne, nemusíš. No a pak tam 2 hodiny uklízíš, jo. A ještě 3 hodiny předtím uklízí, jo. Takže známe se, známe se. Co já tam i v tom jako slyším, Lení, co vy vyprávíte, je trošku takové, a možná v tom byly obě dvě ty ženy tohohle příběhu. A možná si to často děláme jako i my a to nikdy nám brání i najít tu cestu nebo se vůbec jako poznat. Je nějaká role jako obětí. Mm-hmm. Že ta vaše klientka si říkala, já jsem ta oběť, musím tady být a ty mě mohla být taky oběť, jako určitě. Všechno leží na mě. A když tady z té role vystoupíme, tak pak teprve dokážeme hledat tu cestu. Já tam cítím, že ta žena byla v roli oběti a maminka v roli pomahačky. To jsou takové dvě krásné jako role, žen a maminek a babiček, že nejenže jdou do té oběti, ale jsou ty pomáčky. Všechno připraví, udělají a pak já jsem to pro tebe udělala, vy jste nevděční, vůbec si toho nevážíte. Jo, že jsou to takový ty dva extrémy, kde jako nikdy nevíte, na čem jste, protože jednou je to tak, že jo, pak je to najednou takhle. Takže já si myslím, že jsou 3 věci, které potřebujeme vyřešit. Roli oběti, pomáčku a zaplejtání se. My často chceme furt vyřešit za někoho něco. A z toho vzniká ten problém, z toho vznikají ty nedorozumění. Nezapojitat se znamená komunikuju. Ptám se, je to v pořádku? Mám pomoct? Mohu něco udělat? Je tam ano, ne. Pokud vím, že ten člověk není vědomý, tak já si to verifikuju. Že třeba to zvednu a odnesu to. A když vidím, že ten člověk jako mi neřekne, ne, nedělej to a najednou je rád, tak zjišťuju, že ne, ta komunikace jako není vědomá. To znamená, že musím se neustále jako přesvědčovat o tom, jestli to tak je, než ten člověk se naučí mi říkat ano, je to tak, ano je ano, ne je ne. Pak je vlastně vystoupit z role oběti, to znamená, já to zbožňuju tohle, protože když jsem třeba chodila na výcviky, tak jsem tam třeba něco říkala a když mi ten výcvikář řekl, no a proč jsi v roli oběti? Oh, já byla tak dočená, říkám já, která na sebe roky pracuji v roli oběti. A on říkal, no, tak proč jsi to ještě nevyřešila? A já, Říkala, já nevím, ale jako pokud si pamatuju, tak už o tom tady mluvíš po druhý. To znamená, že utekly 2 měsíce a ty jsi nic neudělala? Říkala, já jsem říkala, jo, tohle udělala, jsem udělala. On říkal, mě to nezajímá, prostě to vyřeš a přestaň o tom mluvit. A já, tak jo. Takže v roli oběti jsem, pokud mám nějakou neřešitelnou situaci a furt to jedu dokola, mám z toho nějaký benefity, je to nějaký vzorec. Já se musím kouknout na toho, koho tam živím, proč to dělám. No a to už je jako náročnější. A pak je záchranář a to jsou super všechny povolání od doktorů, psychologů, právníků, terapeutů, všichni, jo, všichni jsme to tak jako v jedné grupě, že radši pomáháme, než aby jsme řešili sobě. Ty maminky radši navařej, uklidí, pak padnou, že jo, vemu si ten prášek proti bolesti nebo na hlavu, než aby si řekli, hele, tak pojďte mi jako pomoct. Já tam vám tady nebudu jako připravovat všechno. Jo, takže tohle je takový lehký balanc, jak s tím pracovat a co s tím souvisí. Ještě, co mě napadá, co jsem hodně probírala v ordinaci, byly extrémy. Že často byly, ty ženy přišly a byly v euforii. Jo, třeba ten jeden extrém je, že ten člověk je úplně nadšený, všechno super, až skoro jako jde skákat bungee jumping, jo, nebo si bere nějaký drogy a nemá to vůbec uzemnění. No a druhé je zase jako ten bere zase jiný drogy a kupuje drahý auta, je prostě takový ten konzumní člověk, negativní. Jo, zase ten prostě extrém nemá problém udělat nějaké jako něco za hranou zákona. A tyhle ty dva se vždycky odsuzujou. Jo, to je ten neduchovní někdy a to je ten extrémně duchovní. A tyhle ty dva říkají, já mám pravdu. Tady si to duchovno na mě nechoďte a ten duchovno říká, já vůbec se s těma lidma, co řeší ty prachy, nebavím. A často lidi nevědějí, že jsou v extrému, že oboje je špatně, že my musíme dojít do té rovnováhy a že to tak jako osciluje. Jo, že my jsme v neustálém pohybu. Ve chvíli, kdy se zastavíme, tak je něco špatně. Čínská medicína to má tak, že i nemoc je dobře, že i něco, když se děje, je to dobře. I když je průšvih, tak je dobře, že se to děje. Stagnace je problém.
Takže se kouknout, v čem jsem extrémní. Co jako v životě potřebuju, hrotím a kde to mám. Vždycky ten člověk něco najde. A je potřeba to jako vyladit. Kouknout se na to, proč mi štve ten druhý člověk. Mm. Co mi na něm vadí, co nemám zpracovaný. Na to je skvělý Instagram. Večer se tak jako kouknu na Instagram, tam člověk má ty svoje oblíbený lidi a buď jde spát s depkou, anebo s inspirací. Tak se na to koukněte, jestli chodíte spát s depkou, říkáte si, jak ona to dělá. Tak jako ona na mateřský, tady si dělá nějaký rozhovor, ještě tady někde přednáší. Mrcha. Jo, to je možný. A nebo, wow, tyjo, asi zatím je nějaká práce, asi něco dělá jinak. Já se můžu inspirovat. Já jí to můžu přát, protože dej bude ti dáno, přej bude ti přáno, protože pak si to já můžu taky přitáhnout. Já znám taky mi zrcadlej ty lidi. Se kouknu na ten Instagram, říkám si, wow, ty jsou tak skvělí. A mně přijde, že někde jsem tady teprv. Pak si říkám, no, tak pomalými kručky. Moje heslo na materské je pomalými kručky. Já mám blízkou kamarádku a ta je taky na materský a s tom, když jsme sdíleli tyhle věci, tak jsme se, tak nic nebylo vidět. Předtím půl rokem nic. A my jsme s toho byli zoufalí. Jsme říkali, tak na nás všichni zapomněli. Jako už ve světě nějakým jako neexistujeme. A my jsme se rozhodli, že budeme dělat malinkatý kručky. A najednou za ten půl rok, tři čtvrtě rok, ono to přijde. Jo, já jsem třeba začala učit na škole klinický naturopatie. Pro mě to bylo velký. Jednou za měsíc učit jeden předmět. V začátku jsem se připravovala na to týdny. Pak jako míň, jak už jsem se do toho dostala. Ale je to obrovská zodpovědnost. A najednou to mě dostalo do nějakého energetického toku. A tři čtvrtě roku na to přišly třeba další nabídky. Ve chvíli, kdy už já jsem byla ve svý síle, kdy už jsem věděla, kde jsou mý hranice, co si můžu dovolit a i si to jako vzít jako můj zdroj, že to je jako odměna. Ale to vůbec nebylo vidět před tím půl rokem. Takže mojí radou je malý kručky, který nejsou většinou vidět. Nejsou, jo. Ale za dlouhou dobu, za opravdu půl rok, což je krátká doba, tak je vidět hodně. Já bych tomu ještě doplnila, že další taková rada nebo doporučení je nespěchat na sebe, netlačit. Když to prostě nejde, tak to ještě chvilku nejde z nějakého jako důvodu. Dělat pořád ty akce, pracovat, vnímat to, nechat to projít z nějakého jako důvodu, ale nenutit se do toho. On ten správný čas vždycky přijde. A já mezi tím můžu vytvořit to čistý prostředí. Odejít z toho toxického. A na to je potřeba mít strategii. Jak jsem říkala, ta strategie je ten plán. Když to ještě nejde, tak já vytvářím novou a novou strategii. Protože to mi dává naději. Jo, vždycky je tam potřeba dát tu naději. Bude to dobré. Vyléčíte se. Jsou tu možnosti. A je tolik možností. Je opravdu neskutečně možností. A důležitý je si vyčistit ty věci. Když nemůžu nic okolo, tak já můžu mít uklizeno doma. Můžu si pročistit šatník, můžu začít chodit v tom, co je mi příjemný. Jo, když... Často, když třeba chci, aby měly ženy energii, tak jim říkám, tak jděte do šatníku. Začněte nosit barvy. Začněte vnímat tu energii těch barev. Na jaře, léto, ty květiny. Oblečte se do toho. Byť to třeba ještě necítíte, tak to začněte zkoušet. A to tam je obrovský, jako vidět ten rozdíl. Říkám jim, dejte si tu rtěnku. Já miluji rtěnky, protože já většinou nestíhám a ve výtahu dělám takhle, takhle, takhle a jdu. Miluji rtěnku. Tam udělá tolik práce někdy ještě takhle, jo. A vyřešeno. A stačí to. Jako mě na materský, když jdu s kočárem, tak to stačí. A i tohle málo může pomoct. I to, že si třeba udělám radost, že si koupím nějakou věc, kterou jsem si opravdu přála a pak ji teda nosím. S tou radostí. Pak a tam se zase vracíme zpátky k tomu vědět to, co mi dělá radost. Ano, co mi dělá radost. Znát se. Vědět opravdu, co chci jíst, co chci vlastně se krmit, jako duši, tělo, s kým se chci potkávat, kam chci chodit, v čem chci žít, jaký chci mi ten život. To je extrémně důležité proto, vlastně, abyste si to mohla dávat, tak proto vědět opravdu, co to je,
co je to, co mi dělá radost. U vás je tortěnka, u někoho jiného to je něco jiného. Já mám třeba ráda vzorované punčocháče, které prostě mi dělají jako dobrou náladu. Baví to ty jako i okolo, protože je to takové jako zajímavé a spoustu dalších a dalších jako věcí, ale skutečně to vědět, co to je, to, co mi dělá jako tu radost. A tam si myslím, že každá cesta k sobě by měla jako začít zeptat se tam někde hlouběji, co opravdu chceš. Chceš si dát tohle, nebo si chceš dát tohle, chceš jít tam, nebo tam nechceš žít. Pak se ti na ten večírek chceš raději ležet doma s knížkou, jako opravdu vědět, co to je, co nám jako dělá tu radost, protože pak může i ten někdo další nám potom dělat radost zase tou jinou formou, a když to nevíme my sami, je tak je to jako těžký. A každá žena je originální. Každá žena v sobě má krásu. A já jsem nevěděla, že je můj zdroj tanec, dokud jsem nezačala tančit. Jo, jsou ty scénické tance, spontánní tance, luna dance, uvolnění. Myslím tyto tance, kdy prostě se pracuje s tou ženskou energií, s tou dynamičností, s tím uvolněním, kdy žena třeba dupe, dostává ze sebe emoce, kdy zase plyne. Tak já jsem to nevěděla, jak to miluju, jak je to pro mě lék, dokud jsem to nezačala dělat. To samý s jogou. Jsem netušila, jak mi to může srovnat záda, páteř, to je i dech, to jsou i procházky. Takže zkoušet. A my ženy, nás nabíjí kreativita. Nejrychlejší cesta k sobě je skrz zpěv a tanec. Takže pokud jako ženy chceme něčím začít, tak začněte tancem, začněte zpěvem, kurzem zpěvu, nebo nějakýma vedenýma hodinama tance, nebo třeba ten Luna Dance, protože to je úplně výživa, výživa. Mně přijde, že pak přijdu úplně nabitá, čistá a i otevřená k tomu, abych se koukla, co mě tam tíží. K tomu, a nazdrojovaná k těm změnám. My potřebujeme svý zdroje, neustále zdroje. A mnoho mých klientů mi říkalo, ohledně těch stravy, doplňků, bylin, že nevěděli, jak na tom byli špatně, dokud se nezačali cítit dobře. Že bylo pro ně normální, že se probouzejí během noci, což není normální. Bylo pro ně normální, že chodili spát po 12, což není v pořádku, protože my potřebujeme se dostat do hlubokého spánku, aby jsme zregenerovali. A mezi 2. a 3. hodinou raní se právě probouzejí nadledvinky a začínají produkovat kortizol. A pokud my nejsme v hlubokém spánku, jsme ve stresové situaci, nejsme zregenerovaný, tak ten kortizol vyskočí. Takže tam je vždycky ukázka, že pokud se v téhle hodině budím, tak nejsem vyladěná, nejsem v pořádku. Jsem v neustálém napětí a stresu. Co se stane, když jsem v napětí a stresu? Nemůžu se hojit, léčit, neregeneruju a většinou ženy nehubnou. Takže ženy, pokud chcete hubnout, potřebujete spát aspoň 8 hodin mezi 10., 11., 6., 8. Pro hubnutí je absolutní základ spánek. A pak mikrobiom. A mikrobiom ladíme zase stravou. A pak ještě léčit tu duši. Vlastně jako jedno z témat bylo taky, jak sladit při té cestě k sobě tělo, duši a hlavu, taky, která většinou ta je mocná ve spoustě věcí. Ale nejenom to ta strava, i ten spánek, já jsem to kolikrát zažila, nestačí, pokud ta duše není jako v pořádku. Pokud ji jako nežijeme těma věcma, které ty duši dělají dobře. U té duše já to vnímám, že máme to tělo, máme nějakou mysl a nad tím je ta duše. A nemůžeme to opomíjet, jako řešit jenom tělo, nebo mysl, nebo duši. Je to vlastně jedno. Je to nějaká cesta té duše. A já když jí jdu proti ní, tak ten život jako drhne. Tak mi tam ten život furt hází vidle a furt mě stejně vrací k té situaci, abych to vyřešila. Nebo k jiné situaci, abych se uvědomila, že to mám vyřešený. Jo, někdy třeba něco vyřešíte a najednou si říkáte, tak proč zrovna mám znova potkat toho člověka, když už jsme to vyřešili. No jenom kvůli tomu, aby se potvrdilo to, že opravdu to je vyřešený. A nebo se ukázalo, že to není. Že to bylo jenom nějaké potlačení a útěk. A nebo někdy ty věci neslyšíme nebo nevidíme. Není správný čas, abychom to viděli a slyšeli. Někdy to opravdu mám, to řekne někdo za rok a najednou aha. A přitom předtím už to slyšeli, ale nebyl tam ten přijímač, nebylo tam třeba to propojení. A ta duše pro mě je,
Já to vnímám hodně před těhotenstvím jsem to vnímala a v tom těhotenství, v mateřství, kdy jsem se napojovala na takový nehmotno, něco, co jsem neznala, nezažila. Ale jsem si říkala, tak jako cítím to, necítím to, jak to je. A hodně věcí jsem jako vnímala, komunikovala a nebylo to teda tak, jako že bych si sedla a takhle to je. Prostě to přicházelo nečekaně. Třeba jsem usínala a řekla jsem tomu té duši, jsem řekla, tak co si přeješ? A ta duše mi řekla, co si přeje a i jaký chce jméno. A z toho jsem se takhle probrala, protože jsem řekla, cože? To je úplně mimo. Já jsem to zpracovávala asi 3 další měsíce i s mužem. A pak jsme to prostě pochopili, že to je něco vyššího, že to je nějaká cesta. A vlastně jsme došli, že to jméno vlastně toho našeho syna jako tak už je, že to tak cítíme. Že se prostě on chtěl se narodit jinde, než se měl narodit. A já jsem rodila, jeli jsme do porodnice a tam nám řekli, je, máme stop stav, nemůžete přijet. My jsme neměli variantu B, protože jsme nevěděli, že je stop stav, že je možný stop stav. Já jsem se uvolnila a protože ta žena, když rodí, tak je jako v tom velkém napojení, tak já jsem jenom muži řekla, prostě jméno porodnice, kam má jet. Já doteď nevím, kde jsem to vzala, jestli jsem slyšela nebo vnímala během té doby toho těhotenství, že je dobrá. A my jsme tam přijeli, dostali jsme na standard, zavolali jsme dule, která neměla být u porodu, protože v té předchozí porodnici jsme měli mít porodní asistentku. Dula byla vzhůru, protože cítila volání a prostě přijela. To bylo něco tak neuvěřitelného, nenaplánovatelného, tolik nepravděpodobných situací po sobě, že kdybych se do toho neuvolnila, tak by to bouchlo někde. Já jsem jenom věděla, že musím být v klidu. Že ten porod je tak živelný a zásadní, že teď, když budu řešit nemocnici a budu se rozčilovat, tak přesně půjdu proti sobě. A tam jsem cítila tu duši, já jsem to odevzdala a řekla jsem si, já už teď nemůžu udělat nic. Já cítím, že přichází porod a že to musím přijmout. Dala jsem instrukce, jenom ať muž se ozve dule z písku, ta přijela a byl nadstandard. Takže já jsem zažila prostě bazén úplně jak hotel. Já jsem tam přišla, říkám, to je nějaký 5hvězdičkový hotel tohle. A pak jsem se povolila. Vůbec jsem, měla jsem před sebou takhle hodiny, když jsem rodila, a já jsem na ně koukala, vůbec jsem za celou dobu nebyla schopná zaostřit, kolik je. A doteď to vím, že to je ten stav toho úplného odevzdání, uvolnění, že já jsem byla jenom vevnitř, úplně v sobě vevnitř a můj muž se mi stál, protože my jsme tam přijeli s tou taškou, kde jsem měla ty olejčky a měla jsem tam ty lampy a všechny možné věci, tak my jsme to vůbec nevyndali. A mi říká, musím tam brát tu tašku. A říkám, no musíš, to je životně důležitý. My jsme to nevyndali, protože ta dula měla své věci. A já jsem byla tak pak ponořená v tom procesu, že to nebylo potřeba. Tady Martinka říkala, že rodila 3 dny. Já to úplně chápu. Já jsem rodila jako čistě rodila 16 hodin. A byl to krásný porod. Krásnýho 4kilového syna jsem porodila přirozeně, bez ničeho, jako s obrovskou vnitřní sílou a úctou. A musím třeba říct, že my jsme se na to teda hodně připravovali. To nutno říct, že my jsme se s mým mužem na to připravovali. Proto nechci říct, že každá žena má mít svého muže u porodu. Ten, kdo na to není připravený, tak to je možná někdy lepší ne. A ví to on i ona. Ale pokud ten muž k tomu je, tak já jsem za to. Protože, já to řeknu upřímně, ty muži u porodu jsou k ničemu. Jo? Je to důležité si to říct, ale oni jsou k ničemu z toho hlediska, že oni nic nezmůžou. Většina mužů neví, jak rodit, málo z nich je doktorů a většina z nich je úplně hotová z toho procesu té ženy. Ale na co jsou skvělí? Jsou na tu podporu. To, že oni jsou tam a prostě ta žena v nich má zázemí. A to je jejich úkol. A já jsem třeba od svého muže pak se dozvěděla, že on ten proces obrovsky prožíval bytostně a vlastně on si mě daleko víc vážil. On 6 nedělí, první týden se řekl, že se stará jenom on a opravdu se staral. Má obrovský napojení se synem od začátku, protože se udělal i ten bonding a vlastně on si mě obrovsky za to vážil. Za tu přirozenost, za to, že jsem to zvládla. Ženy, co rodili nebo ženy, co viděli porod, tak si to dokážeme představit. A tohle to si myslím, že je taky důležitý krok pro to třeba partnerství, pro ty děti do budoucna, když se takhle narodí, tak aby tam ten muž byl, aby vlastně uctil tu ženu v těch prvních dnech, prvních týdnech a měl pro ní pochopení i ten půl rok. Protože žena se podle mě rovná hormonálně
půl rok až rok. A když ten muž to s ní prožije, tak tam někde vzadu je takový jako, takový, jak se tomu říká, pochopení nebo pokora, jo, poklonění se té ženě. No a jsme přišli k porodu, to je takový téma hezký. A já si myslím, že problém nás, našich generací a zpátky, kdy jsme nezažili takovýhle krásný porod, kdy tam ta máma byla furt, byl tam táta, bylo to jako narození se do lásky, tak my jsme se vlastně, většina z nás, ne asi všichni, jsme se narodili jakože nějakým způsobem, já budu mluvit za mý klientky nebo za lidi, co mám zkušenosti, a ty vlastně byly odtržení. Ženy často měly léky nebo prodělali třeba nějaký akutní zákrok a to dítě pak bylo někam odvezeno a přivezeno na kojení. A my v tuhle chvíli vlastně, píše o tom Pierce, Joseph Pierce, tak je to magické dítě. On na to udělal obrovský výzkum, sebral za mnoho let a vlastně vysvětlil, že my, jak jsme byli vytrženi, odtržení od té naší podstaty, od té lásky, že jsme se narodili a nikdo tam pro nás najednou nebyl, tak to byl ten šok. A my jsme se jako pravděpodobně uzavřeli do sebe a vnímali jsme to materiálno. To byly ty deky, to bylo to, že nám někdo dal nějaký pití a udělal nám to dobře, pak nás teda někdo pomazlil a pak jsme šli domů a tam už to třeba nějak bylo nastavené. Ale ukazuje se, že přesně tenhle ten moment potom, ten porod a poporodu má zásadní vliv na vývoj člověka, vývoj mozku a že spouští ten konzumní život. Ten spouští ten nevědomý život, furt si to něčím doplňovat. Že to je vlastně, že často my doplňujeme se tuhle tu první praesenci, potenciální esenci a to odpojení se, že vlastně všichni hledáme to napojení. No a zjistilo se, že tyhle ty lidi jsou obrovsky výkonní v té svojí nejlepší v práci, v tom produktivním věku. Takže je to takový všechno zajímavý, jak to se sebou souvisí. Takže i taková nová cesta k sobě je, jako k ženství, je respektovat sebe, vnímat to, že tam mám naházený za ten život nebo i za ty roky v tom baťohu nějakou tu tíži, vyházený. Vědomí partnerství, to znamená komunikuji a snažím se o tom bavit. Vědomí početí, to znamená přeju si miminko. Já jsem tady, jsem otevřená tomu, je tam pak porod a pak je to to rodičovství. A nebo když už to ta žena má jako za sebou, jsou ženy, které by přijdou do ordinace a se říkají, no tak to je v čudu. Nic z toho nemám. S manželem 10 let, 15, 20, děti a takhle. No tak to nevadí. Protože já to můžu kdykoliv začít řešit jako odteď. Já můžu teď ty věci změnit. Já můžu řešit díky přítomnosti, můžu řešit budoucnost, což je hodně důležitý. Proto máme to nastavení, opakuji, stravu, životní styl, rodinu, vztahy, nějaké to svoje psyché, nějaké to svoje napojení, ta sebeláska, sebehodnota. A to mi pomáhá k tomu, k té budoucnosti. K té komunikaci. Já můžu začít studovat, já můžu se začít potkávat s lidma, který cítím, že jsou vnitřně zdraví. A začít si dělat tu svoji komunitu. A co pro mě bylo takový velký like, když moje kamarádka se mnou sdílela to, že můžu léčit svoji minulost. A já se na ní koukala, říkám, jako, jak léčit svoji minulost? To vůbec jako přece nejde. Ona, no jde to. Protože na kvantové úrovni je minulost, přítomnost a budoucnost v jedné linii. A ona mi vlastně vysvětlila, že pokud já zažívám nějaký krásný stav bytostního štěstí, bytostního naplnění teď a tady, tak já si to můžu poslat do té minulosti, kde to nebylo tak poléčené. A příklad třeba z mý praxe je to, že moje dětství, můj porod, moje dětství bylo nějak. Naši hodně pracovali, bylo to prostě obrovsky náročné. Já je obdivuju za to, co zvládli. Obrovsky se jim klaním a obdivuju je. Potom, co jsem si vnitřně zpracovala ty své bolesti, tak dneska jim za všechno děkuju. Ale zpracovala jsem si to. Jo, to chci nutno říct, že opravdu jsem šla do té hloubky a léčila jsem to vnitřní dítě. A dneska mě léčí to, že vidím svý rodiče, jak bytostně milují svýho syna, jak se mu věnují, jak on je miluje. A vlastně léčím si s tímto svoje dítě. A probírám to s rodičema, bavím se otevřeně o tom. Dneska jsem se o tom bavila s mým taťkou. Říkala jsem to, že jak je to léčivý. A on mi vlastně vyprávěl se za sama v očích, že o tohle přišel.
že ho to obrovsky mrzí, že ví, že to nemůže vrátit zpátky, ale že ho to obrovsky bolí, že musel hodně pracovat, že nebyl čas, že byl tvrdý, jo, že neměl čas na to vysvětlování, když on vidí, že my s tím naším synem úplně jinak komunikujeme, v lehkosti, ladnosti, vysvětlujeme, necháváme ho projít procesama a že on je prostě šťastný dítě od narození. A že od narození komunikoval. Moje mamka říkala, já si vůbec nepamatuju, že byste komunikovali takhle brzo. A on už jako miminko, zavinovačku jsme moc neměli, ale on říkal, vy jste byli jen zavinovačce zavázaný v postýlce a nikdo si vás nevšímal půl roku, než jste tak jako se začali hejbat. Jo, a náš syn začal brzo se hejbat, začal komunikovat, vnímat. A my můžeme i z téhle naší pozice léčit tu minulost. Já nevyčítám mému taťku, jen říkám, tak měl jsi mi věnovat, byl jsi tvrdý a tohle a tahle. Ne, já mu děkuju za to, že mě to teď léčí, že vidím, jaká obrovská láska v nich je v mý mamce. Co, jak oni překračují své hranice, dělají nové věci, aby mohli pro mě, oni to dělají pro mě v první řadě, jo, mě chtějí pomoct. A pro mýho syna, pro moji rodinu, pro mýho manžela, nám dělají to obrovský zázemí. Už jen ten respekt. Takže žena, která má už vnoučata, nebo má děti, nebo i muž, tak může udělat tohle. Teď se zastavit, odpustit, na to je výborný Ho'oponopono, jestli znáte, miluji, děkuji ti, prosím, odpust mi, teď jsem to zapomněla. A to je obrovsky důležité, já si to říkám třeba před spaním. Miluji tě, odmlouvám se, prosím, odpust mi, děkuji ti. Říkám to, když potřebuju si něco zpracovat sobě, nebo i k někomu, nebo třeba se synem, vnímám, že tam něco proběhlo, jo, že třeba mu není dobře, a já nejsem schopná vidět tu příčinu, nejsem schopná se na to napojit ještě, nebo není to někdy uviditelný. Tak jenom jdu tímhle a dejchám. A vlastně čistím to nastavení. Koukám se, je tam něco, je tam nějaká bolest. A pro mě je obrovský, když třeba ten můj taťka řekl, já jsem musela dojít k hlubokému pochopení a odpuštění. Já můžu jenom teď odpustit. A to je to silný. A odpuštění, já bych to ráda řekla, je pátá fáze. Jo? Pak je přijetí. První je potlačení. Lítost. Lítost nebo potlačení. Potlačení. To se nestalo, takhle to není. Já mám všechno s rodičema v pořádku. Nikdy mi neoblížili. Jo? To vůbec nevím, o čem mluvíš. Pak je lítost. No sakra, je to úplně celý v čudu, jo, oni na mě byli tvrdý, já jsem nechtěla studovat tu školu, je mi to líto a to. Pak je naštvání, to je ten člověk absolutně v agresi. Jak si to mohli dovolit z jejich jakoby pozice, takhle mi ubližovat? A pak je čtvrtá fáze, to je apatie. To znamená, hele, mě to jedno. Mě to je jedno, prostě, ať si to dělali, jak chtěli, mě to jedno. Já když s těma klientama mluvím, tak jim říkám, tak, koukneme se na to, jaký jste v fázi. Potlačení, no to jste na začátku, v lítosti říkám super. Agrese, když už přijdu a jsou naštvaný, říkám výborně. Nechte je to proudit, jenom to neposílejte na ně. Máme techniky, jak to zpracovat. Pak je apatie, říkám, tak to už jsme kluček. Pak je přijetí, to je pátá fáze. A šestá je odpuštění. Takže když mi přijde klient do ordinace, řekneme, já jsem všechno odpustil. A neprošel fázema. Ani třeba, když někdo umře, jo, tak jako tam neproběhnou tyhle fáze, nebo trauma, nebo ten rozchod, jo, nebo naštvání. Když neproběhnou ty fáze, tak je něco špatně. Jo, tak to je jenom chci říct takový manuál, aby to bylo trošku praktický. A to děkuju, Leni, že to říkáte, protože ta minulost si myslím, že je velmi důležitá v té cestě k sobě, protože z ní můžeme změnit. Ano. Můžeme ji opravdu jenom přijmout, odpustit a pak ji pustit. Nechat ji být. Prožít to opustit v sobě. To. Nějak. A to je, si myslím, i takový skoro vlastně finální jako závěr toho, protože ta minulost si myslím hraje velkou roli v toho, jak se máme rádi. Je to tak. A myslím, že to je jako samotné téma na jakýkoliv jiný, jako živák, který můžeme kdykoliv udělat, protože to je velmi hluboká, silné téma. Myslím si, že někdy se často nedostaneme přes tady tu jako fázi jako takovou. Jsem ráda, že to jako zaznělo v tuto jako chvíli. Ale ještě i tak bych se zeptala, protože bych nerada o to, jsem zvědavá já sama, a nerada bych o to odpudila kohokoliv jako jiného.
jste mi naznačovala, moc jste mi toho neřekla, že chystáte teďka a připravujete a ladíte, vrcholíte s nějakým novým úplně projektem. Něčím, co tady ještě jako nebylo. Tak jestli nám dáte nějakou ochutnávečku toho, co to vlastně bude. Jo, ráda to pozdílím. Není to jenom můj projekt, je to projekt s mojí velkou kamarádkou, kolegyní a naturopatkou Tetianou Kovaříkovou, kdy rok pracujeme na společným tématu, a to je ženství. Když jsme se na to ženství koukli z několika úhlů a začali jsme se ptát, co je téma našich klientek. A zjistili jsme, že to je bolestivá menstruace, že jsou to otoky spojené s menstruací, že jsou to změny nálad, že jsou to bolesti, že je to emoční nesrovnanost, že jsou to cysty, že jsou to miniomy, že to je neplodnost, nebo že jsou to jako nějaké nerovnováhy vnitřní. My jsme zjistili, že to je u nás obou zajímavý téma a začali jsme se na to dívat, tak co s tím udělat. A vlastně přes rok jsme teď tvoříme takový program, který teď finišujeme a jeho název je, dneska ho poprvé odkryju, a je to Motýlí tanec měsíce. A postupně budeme o tom projektu víc mluvit, protože právě motýl je ten symbol pro nás ty ženy. Tanec je ten hormonální tanec, který prostě v sobě máme, ta dynamika, a měsíc je to, okolo čeho se to celý točí. To je právě ta měsíční cykličnost. A my jsme si uvědomili, že si přejeme, aby okolo nás byly šťastné ženy. Šťastné ženy, vyživený a spokojený. A my jsme ten rok hledali nástroje a techniky k tomu, aby ta žena mohla nějak se takhle cítit. Takže jsme se zaměřili na stravu, na doplňky, na byliny, na hormony od A až do Z, na cykličnost, na vědomí žití ženy. Spojili jsme to dohromady a vytvořili jsme nástroj až i takový manuál, aby to nebylo těžké pro tu ženu, protože my si jsme vědomi toho, že žena prostě má zodpovědnost za sebe, za ostatní, za děti, za partnera, za školu klidně. Jo? Někdo, jo, prostě za cokoliv. A většinou nemáme kapacitu ještě dělat nové věci. Takže my jsme jenom vytvořili polopatický seznamy, co ta žena si má pořídit, kam to má dát, jak to potřebuje, když je ouvej, co rychle pomůže, ale v tom celém cyklu ji vedeme k tomu, aby se poznala, aby ty obtíže odešly. A je to vlastně, jak říkám, skrz tu stravu, hormonální rovnováhu, byliny, nějaký to psyché, vnímat se, v jaký fázi já, jaká jsem, že jsem 4x měsíčně jiná, tak takhle. Lehká ochutnávka. Zní to krásně. Ještě se zeptám, kdy to jako vypukne opravdu oficiálně a začne se to komunikovat. Tak, máme vlastně dva starty. Jeden je v propojení s uměním být zdrav, protože můj kolega a kamarád Honza Vojáček, tak když jsem mu o tom říkala, tak byl úplně nadchnutý a rád by to měl pro své posluchače v umění být zdrav. Takže první vlastně bude tahleto v umění být zdrav. To si myslím, že bude nějaký duben. A náš vlastně velký start, který bude úplně kompletní, tak, jak to cítíme my, protože pro umění být zdrav to bude v nějaký verzi, tak, jak to budeme ladit spolu. A s Táňou, tak, jak my vidíme tu verzi, tak ta bude oficiálně spuštěna v červnu. A to ještě řeknu, pak řekneme kdy. Takže velký spuštění čekáme na červen. Tak já moc držím pěsti. Děkuji. Ať to slouží těm, co to má sloužit a pomáhá to. A ještě na závěr bych se zeptala, co byste vzkázala všem, kteří dneska poslouchali, nebo to budou poslouchat ze záznamu, směrem k té cestě k sobě. Co byste, když se řekne cesta k sobě, sebeláska, začít se milovat, co by bylo od vás to poselství toho, co byste jim chtěla sdělit? Dělejte malé kroky. Step by step. Vždycky to je vidět. I malá změna je vidět. Nikdy není potřeba dělat velké změny. Pokud nejsem připravená na změnu, tak je pro mě velká změna problém. Ale pokud já si připravím malýma koučkama zázemí, pokud se začnu zdrojovat, pokud začnu se cítit, tak to je to gro. A klidně se najít průvodce.
najít si jakýhokoliv terapeuta, trenéra nebo kamarádku vědomou, s kterou si můžu povídat a jít tou cestou. Mít někoho, kdo tam jako půjde s váma. Kdo vám řekne, hele, ty, teď jsi spadla, pojď. Nebo pojď, hele, nechoď tou kamenitou cestou. Tady to je lepší. A stejně cíl tam je. Takže nebát se otevřít se nějakému průvodcovi, nějakému terapeutovi, nebo jsou i výborní doktoři, jít na nějaký třeba kurz zpěvu, kurz tance, žít. Já bych doporučila, abyste si sepsali to, co si opravdu v životě přejete. A každý rok, abyste si to psali, co byste si přáli. Já jsem třeba tam měla, že bych chtěla chodit na kurz keramiky. Tak já jsem o tom mluvila, pak jsem to dostala jako dárkem. Takže jak mluvit o svých přáních, protože pak to vám může přijít, když to nečetkáte. Takže opravdu si přát a psát svý přání. Někdo si dělá vision boardy, je to moc hezký, pak se na to kouká, ale jít potom. A malý kluček. Nemusí to být hned. Děkuju. Já jsem si poznačila, dělejte malé krůčky a najděte si toho průvodce, který vám bude stát jako po boku. Já bych to ještě doplnila o to, co jsem si vlastně říkala já, a to je, vytvořte si sami se sebou ty nejkrásnější milostný vztah na světě každou minutou, ne až děti odrostou, ne až budete mít čas, ne až dokončíte tenhle projekt, ale každou chvíli teď zrovna můžete sobě udělat radost čímkoliv. A to si myslím, že je fakt jako důležité a hledá to ten zdroj uvnitř sebe. No. Já tomu říkám to krásno. Já jednu dobu jsem byla hodně naštvaná na to uklízení. A dneska to je krásno. Takže já ráno začínám krásnem. Udělám si krásno, aby mi bylo dobře. Takže dělejte se krásno. Vevnitř, ale i venku. A každý podle sebe. A budete vědět, co to je. Budete úplně vědět, co to je. Chlap si umyje, vyčistí auto. To je jeho krásno. Žena se oblíkne, udělá si vlasy. Takže krásno. To je nádherný závěr dnešního povídání Women's Talks Live na téma Cesta k sobě s naturopatkou Lenkou Ptáčníkovou. Lenko, já moc děkuji. Já taky moc opravdu děkuji za velmi příjemný rozhovor. A dělejte si krásno. Dělejte a mějte se krásně. Mějte se krásně. Děkuji. Hezký večer, papa. Ahoj.